Celosvětově známý produkt BP5 je již roky využíván humanitárními organizacemi, Červeným křížem, civilní obranou, v armádě i na palubách lodí, při expedicích a především jako nouzová výživa v okamžicích krizí a katastrof. BP5 je obdobou mysli tyčinky, která se skládá především z pícniny. Je tedy naprosto vhodná pro každého. Lze ji konzumovat buď přímo po rozbalení z obalu, nebo rozmělnit s vodou a získat tak vhodnou kašovitou stravu pro děti nebo seniory. Výhodou tyčinky BP5 je nízké riziko množení organismů díky minimálnímu obsahu vody. BP5 má vysokou nutriční hodnotu. Jedno balení obsahuje 9 tyčinek, váží 500 gramů a postačí pro jednu osobu na 2 dny. Jeho trvanlivost je 10 let.